Co jsem udělal? No vole, prosím tě. A tam nic nebylo. A tady máte modrou, tady máte modrý pumpy. Tady máte modrý pumpy, automat. Tu tam nemáš modrou pumpu? Já ani měle. Stál automatu, vy. Super. Tak si zavřít dušku, mi to nezajímá. Mám pet. Pet nám někam? Naše lidi utíkaj, oni utíkaj. Neutíkaj. Ne! Já jsem to vám zničil. Oni neutíkaj. Čas nech to. Musím by tě zabil za to, co jsi řekl. Tady musím třeba pokoušet výsledky. Kamu, kde je musím vůbec? Kamo, pomoc? Pomoc? Pomoc! Oni jsou dobří, pomoc. Já jsem dead. Už se pojď dolů, pojď dolů, dělej. Už se pojď dolů, vole. Expanduj. No to teda p***a. Edit! Máte tady legendu. Já mám pomoc! Ne. On je legendární aug, jestli chcete. Počkej. Já to mám nabito, ty seš p***a. Dobrý. Slabej. Ty p***o, vole. Další dýmky, další dýmky se mi dal. No však jo, vole. Tak ať jdu tam vykouřit ptáka třeba. Aha, kurva, proč jsem čau, Kamila. Kam spadl jsi? To je dobrý, vole. To je Zíkovský. No. Chceš to tam? Chceš to auga? A počkej, ty dej se violet. Jo, chci. Dášku. Dej mi ho, já se ho vezmu. Dělej retro. Já si vezmu tvoji mámu. Pozvěř já retro. Já něco udělám. Pojď tady. Za to, že bych ho vlastně na ulici. Si nezačínej. Kam oni pak odjíždějí? Doubling, minus 150 tady. Sorry. Double ding, omega, minus 150. Kamo, alfa, beta, drž... Ne, dobrý. Ježiš, on přípne ten... On vás vyžírá, těle, jak... On ne, nikdo nemá shieldy! Já mám půl. Zadu mám shieldu jak hovado. Triple ding! Má jedno, má jedno. Jo, ty se tam vyžereš. Kámo, ty jo, já mám všem, kámo, já vám někdo stavěl někde. Oh, jo, skvělá spasa, retro. Retro, co si vymýšlíš, jak hraješ po p***u. Kámo, já prostě dva kěry, já mám to tak dvakrát víc, než oba dohromady. Já breč víc, než mi doma. Pojď mi tady jako brečet, na rameni. Já nejsem tomu, vole. Ježiš, já ti se... nedám, vole, když mi budeš breč na rameni. No, čau, to... kro. Dáš, no. Ty to jsi tak moc? Jo. Prosím. Jak moc se chceš dělat? Jo. A co mám s tím urobit? Řekni si. A to nemůžu. To neteplají. Co mne, ale to zas. Co děláš? Mě dýpci! Mě dýpci, já jsem dead. Retro, počkej, to po mně nestříliš ty. Ne. Já jsem f***ní už, vole, tebe zabavím, kamhle držku. U mě jsou týpce. Ohavnou ty p***o, fuj. Jej, čiho? No, nejsou. No, je to slovo, no. Když jsem třepou ruce, jak mám 20 kg, jak jsem ten G-Fuel. Čeká pro mě. Neee, do... Neee. Já mám 2 kg, já udělal jsem toho dojmy. Peduju, dej víku mě. Ne! Dobrý. Halo, ty se taká hra? Ne, dobrý. A posun to podložkou. A kill check, kamarádičce. Hej, boosta. Damage check, ty k***. No, IQ check, no. No, ty tak můžeš někomu dávat IQ check. Ježiš, jdi do p***. Seš King Kamila. Taky máš takovou rýmu, vole. Ježiš, jdeš p***. Co za sebe vypadne. Já se ptám, jestli máš taky rýmu, vole. Ne, už nemám. Nebo no, trošku. Ježiš. No dořekni to. Crack line. Uni retro. Dostal crack. Tady je další. Au, vyš***. Dostal minus kilo tady vzadu. Jo, retro, vymýšlej si čísla, no. No samozřejmě, uvidíme.
To ani nevíš, jak stovka vypadá, vole. Oh, dobrý. No, co p***, zase. Dobrý, já jsem ty p***, jaký flank, oba, všichni na hit. Všichni na hit, všichni na hit, všichni na hit, oni mají bazooku, všichni na hit. Kopu, to je p***. Co jsem udělal, p***? No vole, prosím tě, skin jak mini a hraj jak mini. A taky krakval není nikdy grant. Hej, uklidni se. Kámo p***! A dost. Někdo landí. Já na mají držku, jsem vole. Jsem dead. Stuck. To malá díra můj k***. On mě fultrujo, jeden na kraji. Jejdo má spasa, jeden na kraji je tady. Pojď dreste. Děkuju mě, jdu si pro vás. Jeden na kraji. Dělej, běž tam, já se dávám medkit. 40! Ojojojojo! Dead! Zada, puste! Počkej, nemůžu teď. Jeeeee! Pít! V mém boxu, ne, prosím, Violente, prosím! Dead. Ne. Po takových streamech, aby dával vole, to na Twitter vždycky grind 1 z 20 vole. Tak bych dělal prk na celý den. Ok, bylo to teďka, jak budu chip, ne, tak si podívej na damage. Počkej, koukaj, to tak. Vision padná. Jak se mi tam dostal, vole? Měš mě resnout. Jdi mi si ten, vole. Vem mi kartu, tam nikdo není, vole, už. Ne, je tam tisíc lidí, vole. Je to tvoje. Tam nikdo není. Dělej, běž. No však jo, vole. Ty vole, Kingu. Co mám dělat, však pořád vás stáváme. Dělej. Ty vole, to je tvoje pusta, oni neví kam vůbec. Kam oni jsou? Kam oni jste Vyhodně to. Ježíš, killček, proč vás stáhá? Matro, vyhoď. Tady máte dřevo, pojďte to se. Hej, v rámci LGBT, kdo se spawne první? Ale co mě, vole, troska. Jo, to bylo nic, vole. Teďka udělal nový, vole, Fortnite, že jo? Kde je to, toto, ten loot? Tady. Ale to kde je do p***y? Kámo, co se tady děje? Já musím jít do zóny, by the way. No já nevím, kde je ten loot, že jo? Dobrý, jo, tam se pedlo, no. Tady, ty, dupe někdo? On chtěl tady Violet přisní. Ty, já se pokřil asi. Pedlo mi vole boosta. Já nemám. No já to, že, já nemám loot. A tady je pet, ale. Dělej, jdi na ten pet, dělej. Kde je pet? Tady, Marku. Tady týpek, hoď mu na držku. Jo. Ne, tam je další hned, do... Nemu na držku, on je vekřový. Není vekřový! Je! U mě, takhle. Nice. Kam mě se chce chcát? Víš, já fakt editu jak Janaček. Dane, dostal nahoře. Kam to je ten z... Já jsem knockl už jednou. Ne, dobrý. A! 26. Dobrý, mě podkopávaj, o co ti jde? Mápko. Já jsem dead na zónu. Ne, já jsem dead. Ty p***, Petra. Jedno. Díkve, máš. Nice. Počkej, tam se něco děje u hroty. Strašně. Máte medkit nebo něco takového? Počkej, drž. Teď. Já jsem dead, vyhle, kási. U mě medkit. Já pošlu. Za 50. Já jsem dead, já hruji nové dva. Dobrý, jeden je na hit. Mám jedno hápku, jdem medkit. Pojďte mě zvednout, jsou schovanej, pojďte mě zvednout, prosím. Dobrý, díky. Co zvednu? Samozřejmě, L2, R2, vole.
No a retro se lootí. No, no já jsem se hýval. Seš všechno tady retro. Takže já vás musím tahat, prostě já mám 8 kilů. Kámo, najdeme se přijde do zádila. Puh, jsem zmizel.